Tak jsme ve společnosti Folgotans Agro Hlohová u Staňkova, pan Lukáš Bouda, obsluha stroje Keckerling Ultima 600. Tak já poprosím nějaký krátký zhodnocení, jak jste s touhle mašinou spokojený, jezdíte s ní jak dlouho? Na zesečku jezdím 2 roky, a nebo druhou sezonu, a spokojenost je veliká, nebo docela dobrá. Tato sečka má výhodu v tom, že perfektně drží hloubku setí a je jednoduchá na ovládání, poměrně snadno se nastaví výsevek. Jakým způsobem se tady nastavuje výsevek? Výsevek se tady nastavuje tím způsobem, nasype se osivo, otevře se tadyhle ta klapka, dá se tam taška pod to, no a tady se zmáčkne ovládací prvek a naplní se taška. Taška se potom zváží, vysype, no a zadá se na podané množství do počítače. Když se provádí změna výsevku, jsou tam nějaký, že jo, kola, výsevní válečky, které je potřeba nějakým způsobem nastavit, jak se to dělá? Jsou tam 4 výsevní válečky mikro, 2x60 mm, 1x30 mm a nastavují se jenom jednoduchým zašroubováním aretačního šroubu. Mm-hmm. Takže to je vlastně celá změna výsevku. Změna množství výsevku. Tak. V čem je ta sečka vlastně teda jakoby unikátní oproti klasickým diskovým výsevním ústrojím? No, unikátní je vlastně tím, že vysejvaný prvek vypadává jakoby těsně nad zem, mm-hmm, a zavlačovače a pěchovací kola ho vlastně dávají do té určené hloubky. Mm-hmm, takže je tam radlička, která se vlastně vyřízne drážku. Vyřízne drážku, do té spadne. Do tým spadne osivo a těma nivelátorama se to zahrne a zpětně se to utuží. Ta hloubka se drží teda díky tomu opěrnému kolu, co je tady dopředu. Díky tomu opěrnému kolu, který se vlastně nastavuje centrálně hydraulicky všechny kola. Mm-hmm. Díky tomu vlastně ta hloubka sedí na celé mašině stejná. Jo. Vzcházivost potom? Je o to lepší, jako pravidelnější. Mm-hmm. S touhle 6-metrovou sečkou za jednu směnu, za těch 8 hodin, kolik jste schopný udělat hektarů? Za 8 hodin nějakých, já řeknu, když bude pěkný pole, tak 40 hektarů. 40 hektarů. Traktor agregace, kolik to má koní? Ten McCormick má nějakých, po načipování, nějakých 290 koní. 290 koní, ten to zvládá úplně bez problémů. Zvládá to, jo, dá se říct, že bez problémů. Letos úplně bez problémů, v loni, když bylo mokro, bylo drobě hůř. Mm-hmm. Tady před námi připravili disker, Rebel Profiline 6-metrovej. Vlastně mi teď po něm hned půjdeme sít. Tady byla zrnová kukuřice. Nebyla, tady byla silážní kukuřice. On vlastně zapraví zbytky a teď hned do toho půjdeme sít. Jak to zvládá ta sečka v mokru nebo v nějakých obtížnějších podmínkách? Že tady to pole je poměrně hodně zbytků rostlinných. Rostlinné zbytky nejsou až tak velký problém, ale to mokro, no, nevypadá to potom špatně. Není to zařezaný, nejsou udělaný prostě takový ty hrobečky po té sečce, který se normálně dělají. Takže půjdeme vyzkoušet setí teda teďko po diskeru. Jinak teda celková spokojenost s mašinou, určitě byste ji doporučil dál. Určitě bych ji doporučil. Dobře. Oproti tomu, co jsme měli. Dobře, děkuju.